po proudu, mají Vietnamci tábor, kde ho drží. Musíš mi pomoct zachránit. Vítej zpátky. Hlídka, vezmu si na starost. Tady Oreo. Ďáble, slyšíš mě? Tady Ďábel, slyším tě. Můžeš mluvit, přepínám. Rambo už se blíží. Za 10 minut jsme u tebe. Přepínám. Dobře, ale než dojde ke mně, potká ještě hlídku. Mám takový pocit, že to bude Igor. Jo? Dobře, rozumím. Končím. Ano, pane. Igore, blíží se Rambo. Běž na hlídku. Musím se vzdálit, Rambo mě tu nesmí vidět. Tak honem. Co tam je? Vylez! Ohni! Letni! Do prdele. Posraný Rambo. Debile jsi nechal zapnout. Chyťte toho chytráka s tím šátkem.